Moje deti sa radi dívajú na film Doba ledová a obzvlášť na šablozubú veverku. Je veľmi vynaliezavá, dokáže precestovať celý svet. Ale my sme skúmali, že aj naše súčasné veveričky dokážu práve byť takmer také vynaliezavé a takmer precestovať celý svet. Poďme sa pozrieť, ako sa im to darí. Stromové veverky se původně vyvinuly na severoamerickém kontinentu a odtud pronikly do Asie a Evropy. Využili k tomu krátké období, během něhož poklesly hladiny oceánů a na území dnešní Beringovy úžiny se vytvořil Penínský most. Zde se vyvinula naše veverka, kterou známe z parků a lesů. Ta zůstala v Eurázii, její příbuzní se ale pustili na cestu zpátky v době, kdy znovu vyschla Beringie. Veverky putovaly po generace směrem na jih a společně se šavlozubými lvy pronikly do Jižní Ameriky. Právě v pralesích a horách kolem Amazonie se rozvinuly ve variabilní skupinu, která fascinuje svou rozmanitostí. Při tomto putování se veverky neuvěřitelně měnily. My jsme ovšem zjistili, že skupina veverek, která se živí hmyzem, má velmi podobný tvar lebky. Ve skutečnosti tyto druhy nejsou příbuzné a tato adaptace se vyvinula třikrát nezávisle. Jde tak o krásný případ konvergentní evoluce. Tak co myslíte, jsou naše veveričky také šikovné jako šablozová veverka z doby ledové?